Jak vypadá základní škola školní uvnitř a jak se sedí v lavici, si mohli vyzkoušet předškoláci 21. března. Rodiče s dětmi mohli nahlédnout do tříd a odborných učeben. Poté se děti setkali s třídními učitelkami budoucích prvních tříd a vyzkoušeli si svou první školní hodinu. A protože škola není jen výuka, ale také zábava, byl pro děti připraven zábavný program s tlapkovou patrolou. Zatímco si děti hrály, probíhalo setkání rodičů s inženýrem panem Procházkou, akreditovaným trenérem paměti 2. stupně na téma Jak pomoci dětem s učením. Za mě jako rodiče a za vás. Tak já tady jsem vypsal takzvaná motivace k učení. Motivace k učení, my tady máme potřeby, to je taková ta Maslova pyramida potřeb a tak dále. To ty děti mnohdy nemají, že by potřebovali se učit. Je to jenom baví, nebaví.